Pojďme na politiku. Českou politickou scénu rozvířil Vít Rakušan, první vicepremiér, předseda hnutí STAN, svým videem. Pojďme si kousek pustit a potom bude diskuze. Pánové, tohle nebylo dobrý. Lidi na nás koukají a vůbec nerozumí tomu, co děláme. Zbytečně taktizujeme, hrajeme při zdi. Důvěru mnohých jsme zklamali, jen aby jsme zůstali ve hře. Řekl jsi mu to? Komu? No Fialovi. Řeknu mu to. Musíme naši politiku přitvrdit a důrazně dělat jen to, co je správný. Tak já začnu u vás, paní Nerudová. Nejste členkou STAN, zmínila jsem to i na začátku, ale kandidujete za hnutí STAN pod jeho vlajkou do Evropského parlamentu. Co sledujeme začátkem té kampaně? Začátek kampaně do Evropského parlamentu, boj o nějaké frustrované voliče, kteří nechtějí volit, nevědí, co to je? Já si myslím, že sledujeme určitou sebereflexi. To, že Vít Rakušan na sebe vzal tu nepříjemnou roli toho, který říká, že není úplně všechno v pořádku a že věci je potřeba měnit. A já pevně věřím, že to znamená návrat ke kořenu. On avizoval, že bude jezdit do regionu, publikoval seznam míst, kam pojede, což nejsou vůbec jednoduché regiony. To jsou skutečně regiony, kde se lidem nežije dobře, kde není dobrá kvalita života. A já pevně věřím, že když se k němu připojí vláda, takže se podaří tu situaci, kdy lidé mají pocit, že by se pro ně mělo dělat víc, zvrátit. Je to prostě návrat ke kořenům, vystoupení ze sociální bubliny a sebereflexe toho těch posledních dvou let ve vládě. Pane místopředsedo Vondro, podrážené reakce přišly hlavně z ODS na začátku týdne. Jak je to po týdnu, kdy možná ty vody se už trošku to čeření zamezilo? Pan premiér možná mluvil i s Vítem Rakušanem, i s částí vaší členské základny. Jo, tak to oni spolu asi mluvili a pak premiér mluvil s náma a vyprávěl nám o tom, ale to bych řekl, že není tady. Prostě to jsou věci, které zůstávají v šatně, teda abych jako použil tady logiku toho. To je marketingové video, jako jo, já tomu jako rozumím, i když, a tady trochu zdvihám obočí, je to načasování za prvé, teda jo. Ministr vnitra v době, kdy tady diskutujeme, jestli prostě všechno bylo v pořádku s tím zásahem na Karlově univerzitě, tak bych jako očekával plné nasazení jako v této oblasti. Stejně tak, jako jsem před půl rokem očekával plné nasazení a komunikaci ve vztahu k české veřejnosti, pokud šlo dojednávání migračního balíčku, protože tady najednou pro všechny, včetně mě, to jako spadlo najednou jako čisté z nebe. My jsme neslyšeli, že by tady 4 měsíce pan ministr vnitra vysvětloval české veřejnosti, že bojuje za nějaké principy, aby tam byly nebo nebyly v tom balíčku. Tak já to video vnímám jako takové spytování do vlastních řád, jo, že teď to budeme dělat správně, takže do té doby jsme to správně nedělali. A to je asi, jako bych řekl, tak všechno, co se k tomu prostě dá říct, to, že budeme jezdit jako do regionu. No já jezdím do regionu neustále, i když jsem ve Štrasburku nebo v Bruselu, často to prostě k práci politika patří a zbytek je prostě předvolební vomáčka tady. Děkuju, pánové z opoziční hnutí. Vít Rakušan, zdá se, že tím videem naštval kde koho z těch ostatních vládních stran. Pomáhá to vám jako opozičním hnutím možná změna dynamiky ve vládě po dvou letech? No, nevím, já bych tady asi odpověděl, že ve STANu permanentně hovoří o ANO, i přesto jsme v opozici, a když se zeptáte, co děláme my v ANO, tak my o STANu vůbec nemluvíme. Jo. Prostě když je video, které zveřejní Andrej Babiš, tak je toho plný Twitter a i politici vládní koalice to komentují. Pokud já jsem si všiml, tak tohle to nikdo z nás nekomentoval. Jako je to věc pana ministra vnitra vládní koalice, jestli tím svým způsobem bude komunikovat a bude teďka, jak se budou blížit volby, tak postupně smívat ze sebe vinu. Zatím jsem to zaznamenal u Pirátů, u vás vždycky v pořadu, kde oni jako jsou takovou tou opozicí v koalici. Teď se ukazuje možná, že opozicí v koalici bude i STAN, ale to je jejich věc. Jo. Za mě já bych klidně šel zpátky zase k té korespondenční volbě. To vám věřím, prosím. Do detailu. No, budeme pane místopředsedo, budeme se tomu věnovat. Já vím, ale všichni nám víčí. Já tady o korespondenční volbě vedu debaty týden od té doby, co je to ve sněmovně. Ale všichni nám vyčítají, že tam chybí ta věcnost a ty konkrétní věci. Já mám toho tady plný kotel až do večera.
těch konkrétních věcí, můžeme jít do toho. A pak zase budu poslouchat, že to byly obecné fráze a tak dále. Já jsem tady položil některé věci, ale jednu věc vám tady říct musím. Saša Vondra říkal, že my jsme něco měli v minulém volebním období. Já bych zase řekl opačně. Debatu jsem tady vedla. Ano, a ODS měla, že je proti korespondenční volbě, mám tady citaci. Neměli, to nebylo v programu. Prosím, ne, už jsme se odklonili. Patriku, nechali, už jsme se odklonili od korespondenční volby. Pane, já se nechci vyjadřovat k videu za... Víta Rakušana. Nechcete se vyjadřovat, tak se nevyjadřujte už. Děkuji. Pane Okamuro, je tady nějaké video a zároveň přišel nejnovější předvolební průzkum volební modelu od agentury Median, SPD 9%. Výzkumníci říkají, že voliči odcházejí k hnutí ANO. Tak děkuji za tu otázku. Nebyl to průzkum pro televizi Prima. Pro televizi Prima je tady naopak jiný průzkum, váš poslední, kde má SPD 12% u Stebu. Každý máme svůj průzkum. Já jsem zvolila úplně ten nejnovější. Tento jsem tady rozebírala 100%, protože je exkluzivně. No toto je nejnovější průzkum u vás od agentury STEM, který vy jste odvysílali. Takže, ano, a teď je tady průzkum agentury Median. Prosím, nemusíme se předávat a je to. Takže SPD má v průměru průzkumech od některých agentur 9 a od některých až 13%. Tak. Pořád je to ten rozptyl. Ale i na to, i na základě toho Medianu, jestli jste se podívala, tak nám stoupl počet poslanců z 20 na 23. Takže SPD má podle průzkumu nárůst poslanců, máme stabilní voliče a z toho průzkumu to také vyplývá, a psali to i média, že máme spolu s hnutím ANO nejstabilnější volební jádro. K mé otázce, že vám odcházejí voliči k hnutí ANO. No tak vidíte, že neodcházejí, protože je to pořád ty průzkumy 9 až 12 a ve volbách jsme měli 9,5. Tak... Nemáte pocit, že... Tak může odcházet, když nemáte pocit, stejně, že Andrej Babiš a nebo možná i celé hnutí ANO už cílí i na některé vaše voliče? Tak cílíme vzájemně, když to vidíme z průzkumu, že máme přesah 750 tisíc voličů, třeba ve srovnání v souvislosti s těmi volbami do Evropského parlamentu. Třeba jedním ze zásadních rozdílů mezi SPD a ANO je to, že my prosazujeme referendum o vystoupení či setrvání v EU. Hnutí ANO to zásadně odmítá. Přitom právě to členství v EU je odpovědí na tu otázku Green Deal, drahé energie, nelegální migrace, přijetí, nepřijetí eura. Takže je to zásadní otázka. Já bych se chtěl ještě tedy krátce jenom říci, protože Patrik Nacher taky říkal, helejte, to tady moc nezaznívá. Vy totiž ruku v ruce s tou korespondenční volbou navrhujete zákon, že chcete dávat nově státní občanství i potomkům Čechů, kteří migrovali do zahraničí až do čtvrté generace. No, to za lidi. To zná lidi, kteří tady nikdy nežili, neplatí tady daně, neumí ani česky a vy už tak zoufale hledáte voliče v té vládní koalici a to my jsme proti, protože by měli rozhodovat lidi, pane předsedo, kteří třeba přechodně, když studují v zahraničí, přechodně tam pracují, a lidi, kteří neumí ani česky, tak, nikdy pane předsedo, nežijem, děkuji vám, daně. Pane Nachere, prosím. To je přece moment. Šílený. Jestli dovolíte. Ne, prosím. Ruku v ruce předkládá. To už je taky v prvním čtení. Pane Okamuro, prosím, jestli jste se rozhodl, že tuto o státním občanství. A dost. Prosím. Pane Okamuro, prosím. Já jsem takhle v životě tady nekřičela a omlouvám se divákům, ale destruujete tuto diskuzi. Prosím, bavíme se teďka o předvolebním průzkumu, pane Nachere, s kým do vlády, když vidíte ta čísla. No, určitě nechcete, abych vám tady říkal rok a půl do voleb, s kým do vlády. My ty průzkumy ani nepřeceňujeme, ani nepodceňujeme, budeme dál pracovat, máme i nějaký konkrétní návrhy. Například můj kolega Aleš Juchelka se snažil prosadit ten návrh o sociálních službách a ty příspěvky na péči. Budeme dál se snažit navrhovat vládě řešení, třeba pokud jde o ceny energií a podobně, ale určitě prostě žádný politik, ani ten neskušený vám neřekne rok a půl, s kým do vlády, s kým ne, mezi tím může změnit 150 věcí. Děkuji mnohokrát a ještě jednou se omlouvám divákům. Pane Vondro, dvě strany, respektive některé strany koalice spolu jsou na hranici volitelnosti. TOP 09, Lidovci mimo sněmovnu, ODS 13, jak se na to díváte? No tak já myslím, že pokud je o ty čísla ODS, že to je zhruba tak polovina volebního období, čili to je vždycky jako nejhorší. Jo. Bylo prostě ta vláda si prošla nečekanými a opravdu hlubokými krizemi, které tady nebyly způsobeny dominantně tady, že jo, souvisí s vývojem ve světě, s válkou a podobně, ale myslím si, že teď jako se ta ekonomika začne zlepšovat, takže ta čísla do těch dvou let budou lepší, než máme teď. A za ty dvě strany menší, to já se jako netroufám jako hovořit, jo, já jsem místopředseda ODS, já nejsem ani člen KDU, ani člen TOP 09, ale samozřejmě je to jeden z faktorů podle mě, proč je vlastně vůle
držet ten projekt koalice Spolu, samozřejmě. Děkuju, paní Norodová. Obloukem se vrátím k tomu videu Víta Rakušana k nové kampani STANu. Budeme už teď 2 roky v permanentní kampani, které budete zapojena i vy jako možná lídrině té kandidátky. Já si to nemyslím. Já kandiduju v evropských volbách, ty volby jsou za 30 dní, ale já bych se ještě vrátila k tomu videu v tom, co říkal pan europoslanec. Ona opravdu, ta vláda doposud dělala velmi nepopulární opatření. Lidem se nelepšila životní situace, čelili jsme extrémně vysoké inflaci a po tom konsolidačním balíčku je potřeba přijít se zásadními reformami, s prorůstovými opatřeními, které nakopnou českou ekonomiku, tak aby to pocítili lidé v peněženkách. Zatím to v peněženkách nepocítili a má-li se zlepšit důvěra lidí v tuto vládu, tak musí skutečně přijít se zásadními reformami a musí debyrokratizovat, musí vytvořit podmínky pro podnikání, tak aby podnikatelé vytvářeli větší zisky a mohli platit lidem vyšší výplaty. To je to, co ten volič ocení. Aby byla provedena reforma zdravotnictví, aby byla konečně provedena reforma důchodová, aby byla provedena reforma daňová a mohla bych pokračovat dál. Ta vláda má 2 roky na to, aby přišla se zásadními reformami. Vy si myslíte, že ještě přijde, když pan Zbyněk Stanjura říkal, že žádné legislativní změny už nepřijdou, že prostě ten volební cyklus tomu neodpovídá? Je to tak. A já jsem byla také ta, která se k tomu velmi ostře vyjádřila. Říkala jsem, že jako volička vlády jsem předpokládala, že tato vláda přijde s reformami, s těmi, které neudělala vláda minulá. A já jsem ráda, že pan ministr to potom trošku bral zpátky a říkal, že nechtěl použít slovo reforma, ale samozřejmě, že mají připravené zásadní změny, které ještě budou prezentovat. A za to jsem velmi ráda. Bude